Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Petr Lexa, zpěvák a tvůrce. A tvůrce. Ahoj, <laughs> Ahoj čau, stando. čau. Hele, já jsem moc rád, že jsi dorazil, protože uh, ty jsi jeden z lidí na české scéně, který já obdivuju za to, že jsi jako postavil svému YouTube stínu, ty jsi byl vlastně úspěšný youtuber, že jo. A vlastně se z toho dostal do úplně jiné, br jiné branže, jo? což se spoustě lidem nepovedlo. Myslím, že spousta lidí potom touží, tak jako to, to respektuju a to se mi moc líbí. No vidíš to, a já jsem vlastně ani, to ani nebylo takový to, že bych usiloval vyloženě o to, se z toho nějak jako vymanit, jako by z toho youtuberství, jako takového, to byl takový přirozený předat, protože já jsem, já jsem se té muzice samozřejmě začal věnovat později, než jako filmaření a videotvorby a herectví a takhle. Tam mám jako mnohem hlubší kořeny, ale vlastně to, to, bylo takový přirozený, protože uh, já jsem dělal YouTube Jasně. a během toho nějak jako dělal jsem covery ještě v té době, pak jsem si vytvořil jako tu postavu toho Hogiho a nějak jako během toho, co tohle už nějak fungovalo, tak mě oslovil Lukáš z, práce ze Slzy, že viděl moje covery, že ho to baví, jestli bych nechtěl kapelu s ním založit a já jsem už v té době hmm. byl propadlý té muzice úplně. A tak jsme se nějak jako názorově potkali a vlastně jsme založili tu kapelu a bylo taky přirozený, že to nebylo, že bych, víš, víš co tím chci říct. Jako jako že že bych... musím se toho zbavit za každou cenu táx, prostě. Tak, já vlastně jakoby pořád na tom YouTubeu nějak jako tvořím, i když třeba už ne v rámci té role, té postavy, ale pořád tam něco tvořím a je to, je to, je to super platforma, baví mě to vlastně, hmm. pořád tam jsem, takže to není, že bych to úplně zahodil, ale, ale tak nějak přirozeně jsem se začal věnovat tomu, co mě naplňuje víc, a čím, čím, žiju, což je muzika. Dočetl jsem se o tobě, že si prošel, uh, získal si spoustu cen, prostě byl si v různých soutěžích a mě teďka konkrétně, když se posuneme jako k tvojí zpěvácké kariéře, tak mě teďka konkrétně bude zajímat Superstar, ty jsi byl v Superstar. Jak to dopadlo? Uh, hlas. hlas, Nebo takhle, máš pravdu, byl jsem superstar. Ano, ano. Byl jsem v superstar s... na jednom, snad na dvou castingzích, už se a na jednom určitě, tam to nedopadlo dobře, tam jsem se dostal, ono, uh, nevím, jestli to víš, ale ta, to, co vidíš ty v televizi, ta první, ten první casting není první. Hmm. První casting je před, tam jsou porodci, to jsou prostě učitelé z konzervatoří a, a, takhle různý jako učitelé. je tam z pěvu. před výběr nějaký. A, a, je tam před výběr, kam prostě přijdou tisícovky, deseti tisíce lidí. A oni udělají předvýběr. Tam před bych výběr. třeba já vypad, pravděpodobně, že jo? A nebo taky ne, nebo by taky uznali, že hele, ten je vlastně vtipný, jako to, to bude dobrý do té hvězdní pěchoty. Jo, jo. Takže vlastně by tě tam poslali z tohohle důvodu, anebo že jsi fakt dobrý a, a máš potenciál. No a pak vlastně to, co vidíš ty v té televizi, co se tváří jako první casting, tak to je to je vlastně v podstatě druhý kolo už pro ty lidi. A to je Takže fake to... to dá, ale trošičku. <laughs> no, ale já si myslím, že se to ví, jako, nevím, jestli jsem teď, myslím, že jsem prozradil něco, co se neví, to se asi ví, jako v obecně, ale uh, přes to první kolo jsem se dostal a pak v tom druhém kole tam jsem uh, nepostoupil, bylo to skoro což je takový docela, teď jsme se o tom bavili právě s Monikou Bagárovou, která byla v ročníku, kde jsem já byl na castingu, což je, myslím, že to bylo 2009, mm -hmm. takže už nějaká doba to bude. A my jsme teď s Monikou udělali duet. Máme písničku, uh, novej singl single s Monikou Bagárovou, a teď jsme byli ve studiu, jak jsme si o tom povídali, říkám, ty Moni, normálně, já jsem byl v tom stejném ročníku jako ty, ale dostal jsem se ani přes první kolo, ty jsi probojovala, já nevím, jestli byla top 3, něco takového, a ty tady spolu jsme ve studiu a děláme písničku, není to pěkný, jako že to je takový hezký, jak je vlastně každý měl jinou cestu a nějak se to jako spojilo, a tak by to přišlo hezký, no ale. Asi nevím, nevím prostě jsem nějak jako nezapůsobil. Pamatuju si do teďka, že že Ondřej Hejma no. mě, mě, pochválil a to jsem si střičil. Ještě tam byl Ondřej Hejma, jo. Byl tam, a on tak, no, tak, je to kolik, 13 let. A pak jsem byl v hlasu Československa. No uh, Hejma tě pochválil, ale prostě tě, proč tě nevzali, jo? Protože uh, mně to přijde zajímavý, jsi úspěšný zpěvák teďka, ale když jsi byl prostě v talentové soutěži, tak tam tě nějakým způsobem přehlídli. Čím to bylo? Hmm. No, uh, tak já si jako nemyslím, že by, že by ty talentový soutěže vždycky jako, um, jak to říct, abych to neřekl jako blbě, víš, řekni Aby, to, abych, řekni to na je, abych jako neschodil, ty talentový, ale ne, tak ne vždycky, ale často vidíš, když nevím, jestli sleduješ talentové soutěže. No. Já, já, je sleduju hodně, já se jako přiznám, to je moje jako guilty pleasure. Když se někdo na guilty la, pleasure. Super uh, ne, č, Český ne, český ne, to, to, se omlouvám, český nesleduju žádný, ale zahraniční The Voice a uh, jakože American Idol a tyhle ty X Factor, tak sleduju mm -hmm. všechny a je to prostě moje guilty pleasure, který, který miluju a vždycky, když se mě na to někdo zeptá, tak to je to jako go to, co říkám. A, a, a proto jsem i do toho šel, protože jsem už dělal nějak muziku, nějakou jsem zpíval a měl jsem tohleto guilty, protože sledoval jsem to, tak proto jsem tam šel spíš takový to, že vlastně jako fanoušek těch soutěží. A, a už tenkrát, už když jsem to jako sledoval a, a určitě to máš i ty, když tam máš někoho, kdo tě baví a sleduješ to a on pak vypadne a ty si říkáš, to je nespravedlivý, ty vůbec neví o čem mluví a tohle. A to je to se děje furt, denně, prostě u každého kola, tam vždycky vypadne někdo, kdo... kdo Kom si ostatní, co to sledují, myslí, že je super no. a nechápu, proč ho, proč ho vyhodili. Tak ze stejného důvodu, prostě, že tam není podle mě měřítko, že opravdu, jako kdo tam přijde a má potenciál, tak musí postoupit. Já si myslím, že to je tak jako strašně subjektivní, jak zrovna to třeba dá, buď to je tréma, nebo to je výběr písničky, což je tak, jako, to je tak strašně znát, co máš za písničku. Mm -hmm. Můžeš si vybrat jako fakt blbou píseň, nebo oni ti můžou vybrat blbou píseň, třeba když už to vybírají ty ruci tobě. A na tom pohoříš. Takže ono to opravdu není mi úplně řídko, že to, že tam jako nepostoupíš, takže nejsi dobrý. Hmm. Uh, tím nechci říkat jako, že jsem tam šel a byl jsem dobrý. No, taky, trošku tak to řek. Ale... No ne, ale tím, jako, jako chci říct jako, že další věci, že, že jsem taky dost možná mohl být jako jsem, prostě nebyl jsem na to ready, což mm -hmm. je taky dost možný. Že prostě... A co ti řekli ti porodci, pamatuješ si to ještě? Nepamatuju, ale jako uh, vím, že… Tak tam se... nebyly nějaký rady, co ti změnili život teda? <laughs> to to ne, to nechci se jich dotknout, ale to, to ne, ne, ale uh, teď jsem dělal nějaký rozhovor um, jiný taký podcast a tam se mě ptali, jestli si jsem si odnesl nějakou radu z, z těch super nebo z těch zpěvických soutěží. já jsem byl v tý superstar tam nic. Pak jsem byl v hlase, tam jsem se dostal do top 24, to bylo rok dva, 2011, myslím. A oni se mě ptali, jestli jsem si z toho odnesl nějakou jako radu. Tak. Uh, krom toho teda, že jsem poprvé jako přičuch k, tomu, k tomu, velkému světu, k tomu show businessu, že jsem do té doby jako neměl absolutně ponětí. To bylo ještě před tím vlastně, než, než, jsme se jako dali dohromady s Lukášem, než jsme založili jako slzu. Tak to bylo poprvé tak, kde jsem přičuchnul k té velké produkci, k tím velký, viděl jsem ty velké štáby, jak jako dělají na něčem velkém a bylo to pro mě úplně něco nového. Tak v tom to bylo super. Jako tam jsem poprvé jako viděl, jak to, jak to funguje. Ta, ta, velká Praha prostě a ty, jako, ty velký producenti a ty prostě velký kulisy a kamery a tohle. To bylo pro mě velký. Ale jako, jako rada, jako taková, co by utkala věc, že jsi vlastně nějaký vtipný. Jediné, co si pamatuju, že tam máš ty kouče, co s tím jako koučovat, že Má no. radit. Tak já si pamatuju. I v těch prvních castingcích, jo? Uh, no, v tom, v tom, hlasu to bylo trošku jinak. Tam vlastně ti radili už od začátku. No. Okay. Tak tam si pamatuju větu od Rytmusek. Já jsem byl u něj v týmu, u Rytmuse, a řekl mi, že držím mikrofon jako lízátko. A já jsem tenkrát vůbec nechápal, co, co, tím, a říkám, a jak ho mám držet? No držel, jako chceš, ale nedržel, jako lízátko. A to je do teďka si to pamatuju. A, a to je taková vlastně hláška, nevím, nevím jestli, to byl jako vtip, nebo jestli tím bych chtěl opravdu něco říct, že jsem to jako držel blbě nějak, nevím, ale do občas, když jako koncertuju, a uh, občas, když koncertuješ, tak tak někdy třeba, když je taková intimnější chvíle, tak se tak jako zamyslím. Občas se mi stane, že se zamyslím a koukám na ten mikrofon a říkám si, držím to jako lízátko nebo ne? Držím to už dobře, <laughs> víš, takže mi to tak v pr té hlavě, jak tam jako šrotuje. A do dneška to nevíš teda, uh, do jak, nevím, se má držet správně mikrofon? Nevím, jak se má držet lízátko a nevím, jak se má držet mikrofon asi. <laughs> já si, musíme se kouknout na rytmuse, jak drží mikrofon, až někdy ho uvidíme koncertovat. A... Prosím tě, já se ptám na tu Superstar, protože jsem teďka viděl jako různý videa um, lidí, co tam byli a vlastně to trošičku tu soutěž hejtili, že to právě není vůbec o tom zpěvu, že tam hraje roli spousta jiných faktorů hmm. od uh, například vzhledu, což je jasný, ale až i například po nějakou jako produkční výběr, že dokonce jsem slyšel, že snad už je dopředu domluvané, že musí vyhrávat jeden rok Čech, druhý rok Slovák a aby se to střídalo a tak, tak přemýšlím nad tím, do jaké míry ty soutěže jsou show a do jaké míry je to vlastně o zpěvu, víš? No, show to je, určitě, <laughs> hodně velká a je to z, z hodně velké části show. A to, co si myslím já, je, že, že z dost velké části tam nejde ani tak jako o ty zpěváky, jako takový, ale jako o ty porotce. Jako ty, ty jsou vlastně tou hlavní rolí, ty mají tu hlavní roli v, tom, v, tom, mm -hmm. v té celé show. Mm -hmm. Ono když se jakoby. Stačí se vzít jeden díl a jenom se to tak jako analyzovat, když na to koukáš fakt jakoby poctivě, vteřinu po vteřině, tak když se podíváš na, na jedno to vystoupení, tak kolik z toho je záběrů na toho zpěváka a kolik je na tu, na tu porotu. Tak to už mluví o, o sobě, že hodně tam je důraz na ty reakce těch porotců, že tím vlastně dáváš najevo, že, že tam je opravdu důležitá ta jejich reakce, že to je to důležitý, na to ty máš koukat, jakoby, že... že, že Ž že mo, nechci říct, že si ale určitě na stejném levelu minimálně je to, jak reagují poroci a to, jak zpívá ten, ten člověk. Že jo? Mm. A myslím, že v zahraničí to je ještě o to víc. Tam, jako, tam celý, celý to, když tam jsou takový ty třeba dojemný příběhy, což, je, což bývá často X faktora a tohle, že tak tam vidíš, že to je celý postavení na tom, jak na to reagují ty porodci, jak jsou z toho zbořený emočně, jak pláčou. Takže vlastně na, na tom je postavená ta, ta celá emo emoční jako Oblok. Celá emoce, no celý to, co kvůli čemu ty si z toho dojatej, není vlastně kvůli tomu, co říká ten člověk, jaký má ten smutný příběh, ale to je, jak na to reagují ty porodci. Že? A Jasně. tak je to i jakoby sestřihaný, tak je i ta hudba udělaná, je to všechno, tak to k tomu směřuje, že prostě ty porodci jsou z toho zesmutněný a řeknou třeba jo mají k tomu nějaký, že třeba oni jakoby si k tomu něco propojí jako životního, co se jim událo v jejich rodině nebo něco takového, že a, je to o nich prostě, hodně hmm. to směřují na ně. A to si myslím, že, že, že dost jako odpovídat na tuhle otázku, jako že to je opravdu show a že, že proto se tam, proto se tam vybírají do té do poroty takovýhle jména třeba, ty ne, já nemyslím konkrétně teď jako u nás, ale vím, že určitě v zahraničí to funguje a je to převzatý formát, takže si myslím, že určitě ty režisaři, co dělají jakoby ty český show, tak na to musí dávat uh, taky zřetel. Takže to, to, hmm. to, si myslím, že jako takový dost základ. A pak, pak to že druhá... prostě ty hlavní postavy jsou ti porodci tam. To jsou je, porodci a, a, to a je to centrum, minimálně to. na stejné rovině, Ne, ne, hmm. to, tak, to tak to prostě je a stačí fakt se podívat na ten, na ten, díl a vidíš to podle toho, jak je to sestříhaný. Takže tak to, tak to je a... a uh, No a druhá věc je to, co jsem říkal, že, že fakt tam potom záleží na tom, jak ten člověk má, má trému nebo nemá trému, jo. jakou má písničku, Protože viděl jsem, teď jsem koukal nějaký úryvky, co teď třeba z té superstar, co teď běží, tady ta česká, tam nějaký kluk, co má skvělý hluboký hlas a zpívá tam jako písničku, která mu jako sakra sedla, nějaká fakt v originále hluboká, a sluší to, ty písničce, a bylo to senzační, super jako song a pak jsem se koukl na co zpíval jako v dalších kolech, a nevím, já tomu nerozumím, takže já vlastně tady jako tak jako polemizuju. Ale nevím, jestli mu to vybrali už oni, produkce, nebo jestli si to vybral sám, ale ta písnička mu vůbec nesedla. Hmm. Ono to jakože úplně diametrálně odlišný, To vlastně jakože znělo to jako úplně jiný zpěvák. Aha, aha. No když o tom vyprávíš takhle, tak je pravdou, že si vybavuju, že když si to vezmeš, to Superstar třeba, to, co se vysílá teď, tak oni jsou to jenom jako dvě emoce, které se střídají. Ta první je vždycky dojetí, všech, hmm. jako krásný vystoupení, všichni jsou dojatí. A pak je nějaký blbý vystoupení a tam je buď emoce, jako že se tomu člověku smějou, když je to nějaká porota, nebo je to nějaký jako zklamání. Hmm. A pak zase a tak tu, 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 se to střídá prostě jedno za druhým. Jo, jo. A o tom na tom je to asi založený. Že? Jo? Asi jo. Já teda teď jako s ním jako nějaký znalec českých <laughs> soutěží. To je právě, když jsi se pozvala znalce, jako to ne nechci, teď doufám, že tady jako to jsou všechno moje tak, jako pocity, a, ale ha. já, si to tak, já to takhle vnímám a No a ty by si šel jako po roce do takové soutěže, když teda teďka jsme si řekli, že je to hodně voních. Monika jako nevím, dělá asi, Jo, asi, asi jako, a, ale to není, to není jako nic špatného. teď to, co jsem řekl, to není znamená, že to je špatně, však, já, že, já, já, já. To je formát to, prostě. Je to formát, no. to není jako, že to je špatně. Uh, nevím, asi teď ti neřeknu, jestli bych šel možná, až, až, bych dostal tu nabídku, tak bych si to musel nějak si v hlavě srovnat, ale, ale... Jako určitě teď ne, ti neřeknu, že bych nešel, to jako ne. Mm -hmm. No a uh, mě to přijde zajímavý job v tom, že musíš furt vymýšlet jako různý hlášky, které říkat. To jo. Na každýho to soutěžícího. Ale nemůže říct, jako bylo to pěkný, zpíváš hezky, tak potom, potom vlastně uh, podle mě si museli najít jako uh, slovník synonym slovník se nevím, k slovu jako pěkný, nebo hezký, nebo, nebo čistý, a jak, však, jak však, jako kterýma slovama se to dá říct, že? aby to jako říkali vždycky jinak. No. Ale jsou dobří, jako já, když koukám, co dokážou jako tam vypotit za... A oni tam musí těch hodnocení dát několik dnes. A někdy to fakt má jako začátek, prostě jako konec to hodnocení. Jakože no, fakt, dělá, to fakt dobrý, takže, ne, není to Proto to říkám jenom, jenom že duchem to duchem. jako nemyslím vůbec negativně, to, co říkám, jenom prostě mluvím o tom, že to je takový formát, že takhle to, takhle si myslím, že to je prostě postavený. Prosím tě, uh, lidé nebo byl tady zajímavý dotaz, že se tě vlastně mám zeptat na tvoji kariéru hereckou. Uh, ty si, jsem se od tobě dočetl, že jsi hrával v divadle. No, uh, já jsem to tady už nakous um, já jsem v šesti letech jsem... Uh, na otáčivém hledišti v Českém průmluvě. Jo, jo, prům, jo, jo v šesti letech, letech jsem mě přihlásili naši do dramatického kroužku v Budějovicích, právě k té Lence Krčkový, což je herečka právě v Českém divadle, měla tam takový vlastní soubor, pořád ho má. A bylo to z toho důvodu, že, že rodiče nevěděli, co se mnou, já jsem já byl od malička hyperaktivní, uh, jsem byl takový ten klasický šašek, každá, v každý třídě nějaký takový je, že jo? tak to jsem byl vždycky já. Byly takové ty situace, kdy jsem prostě třeba během uh, hodiny jsem vyskočil na mé z do uličky, a jako bezdůvodně, takže jsem měl takový jako zkraty. A aby... S, to jako... jsem rád, že to neděláš tady. Teda. No už jsem, uh, s, tak s, pracuju s tím, že nějak, <laughs> jako, samozřejmě <laughs> strašně to láká, ale pro... uh, no tak, tak rodiče nevěděli, co se mnou pořád, že? a pak právě je napadlo, že že zkušili sporty, to tenkrát vůbec ne ne nefungovalo, mm -hmm. Zkoušel třeba fotbal, jsem kop, kopnul do míče, ale pak jsem stál a koukal jsem, nebo jsem běhal, jsem tam vůbec jsem nevěděl, co. No tak herectví tak nějak zafungovalo, že, že tam se ukázalo, že jsem se natolik vybil, že to bylo, ta, bylo to jak fyzický, jak pohybový, uh -huh. tak i jako, že psychický, že člověk přemýšlel a teď musel jako vymýšlet, jak to zahraje a, a, teď, teď jsem využili tak ty svoje grimasy, že jo, vtípky, tohle. A, a v divadle je to trošku něco jiného, jak na YouTube, ne? Je, je, je. No a tohle bylo vlastně jenom to byl dramatický kroužek a jednou to, to, to jsem začal v 6 letech, třeba, až mi bylo takových 7-8. Tak tam přišel nějaký režisér tehdy z, z, z Jočeského divadla, že schání pro, nějakou, pro nějaké představení malého Kluka, co tam bude hrát. A bylo to, byla to divadelní hra Husák útočí. Husák. Husák a ten Gustav Husák, tenhle Husák. Okay. Takže z, z období komunismu, o kterém jsem v sedmi letech měl samozřejmě úplné tušení. Uh, ale bylo to vlastně pro dospělý, ale potřebovali tam jako psa, protože to byla nějaká komediální, komediální, hra, a potřebovali tam psa, který jako chodí. Ale do, tý, do toho kostýmu psa by se dospělí nevyšel, takže hledali někoho malého. Takže tam přišli a řekli, řekli těm, těm, nám, těm dětem, co jsme tam byli, ať zahrajeme psa. Všem, ať, jako ten režisér, že jo. No a všichni tam chodili po čtyřech a dělali takový to klasi klasika, co dělá dítě, že jo. No a já jsem se rozhodl, že budu bulldog, ale že budu bulldog, co chodí po dvou a byl jsem jako jediný a on ho to zaujalo, že jsem vlastně na to šel jinak, že jsem prostě že to, že, jako, že mám asi fantazii větší, že, to že toho psa jako takového, ale že si. A ono skoro náhod prostě ten pest tam opravdu chodil po dvou v té hře, což jsem já vůbec nevěděl, že jo. No takže tenkrát jsem dostal tuhle tu roli a, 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 dostal jsem se do té skupiny těch herců, do, do, do takhle vlastně do, tý, do, toho kolektivu nějakého, protože oni samozřejmě v tom, no, v českém divadle tam máš nějaký angažmá, tam se ty herci střídají a, a, a ty režiséři a ty dramaturgové a byl jsem už nějak v povědomí, takže kdykoliv, kdy potřebovali nějakou roli někoho mladého, tak mě obsadili. Takže já jsem z toho jeho divadla potom to je propojení s, o, s otáčivým protože na otáčivém hledišti v Krumlově, že to, to patří pod jeho český divadlo, že tam hrajou, tam hrajou herci z jeho českého divadla. No, takže jsem se dostal tam a pak jsem hrál prostě ve spoustě různých her a, a měl jsem to každý rok jako letní brigádu, že jsem prostě byl od, od června do, do srpna, jsem byl na otáčivém hledišti, každý den jsem hrál představení, což byla úplně vysněná brigáda, že jo, vysněný léto. A až nějak do svých jako 19-20 jsem hrál v Jožešovském divadle, pak už jsem byl na natolik jako vysoký a, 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 a starý, když jsem jako pořád nevypadám jako na svůj věk, že jo, ale už, ale už jsem vypadal. Na, tak staře, že, že i ty, i ty mladší herci... hrát psa prostě. No, ale, no jasně, no, ale takový ty, ty mladí herci, co tam byli jako v tom angažmá, jako ty, ty stálí, tak už mohli hrát ty, ty mladý kluky, jakože s nějakým make-upem a když jim pomohli, že jo, oblečení make-upem, takže už jako asi tam pro mě nebylo místo a už hlavně jsem se potřeboval soustředit na školu a pak už jsem se jako i a to, takže to mm -hmm. skončil. Ale... Já si pamatuju, to je taková historka z příjimaček na nějakou jako damu, famu, něco takového, že uh, přišel herec a oni vždycky dostávají za úkol hrát různé absurdní věci, že jo? Vlastně. Podobně jako když dostal toho psa a dostal tam, a nevím, kdo to vyprávěl, a dostal tam uh, týpek, že má zahrát dveře. Mm -hmm. To jsem slyšel na tu historku, no, no. povídej, povídej. A on nic nedělal, jenom takhle stál a usmíval se, a oni na něj, a jako tak budete hrát ty dveře, a já hraju, a jak hrajete dveře, a on, no usmívám se, protože mám kliku. Jasně, <laughs> to je dobrý, no. No a tak to, to, to herec potřebuje, ten, ten, jak se to říká, uh, quick, quick wit, je to v angličtině, jak se tomu říká, takový ten rychlej, ty rychlý reakce, no, vtipný, hmm. že prostě musíš okamžitě toto vymyslet, no, to je Hele, a mají tohle i zpíváci, když máš koncert. Jo? Protože já jsem hrál v divadle amatérským A vím, že um, i když ta hra byla jako natrénovaná, tak vždycky při každém představení, tak tam byla nějaká, nějaká improvizace. Buď hmm. někdo zapomněl rekvizitu, no, tak jako se to musí zaimprovizovat. Asi. Anebo někdo zapomněl text něco se prostě stalo. A když máte koncert, tak jak moc na tom koncertě se vlastně jako improvizuje? Nebo je to jako fakt připravené, step by step, a není tam moc prostor na tu improvizaci. Uh hodně, vlastně jako většina je improvizovaná, nebo takhle. Máš daný playlist, víš, co budeš hrát za písničky od začátku dokonce. S tím se nehýbe, jo? S tím se nehýbe. Uh, samozřejmě, když to trénujeme, tak první koncerty, co odehráme, vždycky potom, co třeba sestavíme nějaký nový playlist, když přibudou nové písničky, že jo, tak, tak musíš nějak jakoby posouvat, aby to fungovalo. Tak to nějak sestavíš, neskoušíš, pak odehráš dva koncerty, zjistíš, že to nefunguje, což zjistíš fakt, až když to jako vyhraješ před těma lidma, že v té zkušebně zjistíš něco, ale ne všechno. A pak se to třeba nějak zpřeháže. Co to že... znamená, že to nefunguje, že diváci se nudí. Že nereagují třeba, že nereagují a říkáš, kdybych tu písničku dal později, nebo trošku dřív, tak třeba budou fungovat víc. Nebo kdybych ji tady protáhl, bych tady udal ten referén dvakrát třeba, tak to zafunguje, že to utneš brzo a ty lidi neví co třeba. Jo, a to zjistíš až, až tam, že, že, že to jsou takové ty jakoby, věci, co prostě ve zkušeně neobjevíš. A pro promiň, že, se, se v tom lípu mě to zajímá, a jakou no. jako emoci vy tam vlastně jako sledujete, nebo od Střídáte nějaký dynamický pasáže s klidnými vlastně. jako o to nebo? Je to spoustu věcí. Za dynamika, to je jasný, že, že potřeš potřeš chytit, nebo takhle, základ je na začátku chytit pozornost toho člověka a na konci, aby ten, ten člověk chtěl víc a víc. Jasně. To jako by v tom nejlepším. Prostě. V tom nejlepším, aby prostě ten člověk odešel s tím, že chce víc, abych přišel znovu, tak jako by to každý chce, že jo? Chceš, aby na ty koncerty chodili a pořád, aby to nebyl jejich poslední koncert, na který přišli. A pak to samozřejmě člověk sestavuje podle té dynamiky, sestavuješ to i podle toho, kde, kde třeba si řeknu, no tak tady bych si mohl s lidmi zaspívat, tady by mohli zpívat místo mě, tak to dám tady třeba, uh -huh. a zase to nemůžeš pořád úplně opakovat, takže. Podle toho to sestavuješ, chceš, aby to začalo nějak jako třeba silně, že to nakopneš, pak to samozřejmě někde musí spadnout, musí být nějaká pomalá část a pak zase to musíš nakopnout, hmm. takže podle toho dynamicky, dynamicky a dramaturgicky i podle toho třeba, co, co, co chci kde říct, což já jakoby tak zhruba, zhruba vím, jak ty písničky jsou, takže vím, vím, co a jak kde říct, ale nevím samozřejmě nemám napsaný jako slova, slovo po slově, jako co říkám, Uh, vím tak zhruba, ale tak samozřejmě to improvizace z velké části, protože ty lidi vždycky reagují jinak. což se právě váže i na to, že ty to máš nějak sestavený a taky se stane, že prostě někde reagují na něco, co si ty předtím nezažil, že by najednou na to reagovali, tak ty musíš zaimprovizovat nějak. A jinde zase pak na to nezareagují, zareagují na něco jiného, takže musíš pořád to, to, vnímat, že musíš být v tom a, a, není to určitě jako divadlo, že to prostě, mhm. že si to odříkáš tak, jak se to naučíš. A, a jsou, jsou, takový, jsou prostě jsou světové kapely, který, který prostě, nebo interpreti, který to mají opravdu napsaný. Nevím, jestli tam mají vyloženě takové ty čtečky, ale, ale mají to prostě naučený a když jdeš na víc koncertů, tak to je fakt slovo od slova úplně stejný. Jasně. Což tak je, ale, ale to neznamená, že to je špatně. Prostě jsou to třeba jako starší, starší muzikanti, který jako v, nechtějí vymýšlet nějaké věci, že? takže prostě to fakt jdou, jak to mají naučený, ale ty bys to vlastně nepoznal, protože hmm. mají takový charisma, že to tak prodají, i když jedou tři, tři, tři noci za sebou, tři stejné koncerty, to můžeš jít po každý a jako by vlastně mm -hmm. slyšíš to, že to je stejný, ale působí to na to je pořád super, protože mají to charisma umí to prodat. Prostě. No já jsem teďka slyšel záznam uh, od poslechu, co dostává do ucha a myslím, že to byla Taylor Swift na nějakém jako jejím mega koncertu. No. A ty říkáš o čtecím zařízení a ona do toho ucha, do toho poslechu, tak dostává vlastně strašně moc informací, co jsem pochopil. Uh, to uh, nevím, jak, co. jaká bude další písnička, uh, kdy začínají růz, odpočet různých jako beatů, kdy má naskočení na zpěv a podobné věci. Tak to jo, a to máme, to máme taky. Jo? Ale to je trošku, uh, to je a něco ty teda jinýho, to není... Od poslechu, kromě toho? Uh, za prvý se tam každý z nás, jako by z muzikantů, co tam s náma hrajou, si tam namícháme do těch uší ty poměry nástrojů, jak, nástroj, jak potřebujeme, že každý samozřejmě to chce trošku jinak. A to se mícháš ne... někde předem se zvukařem? Jo, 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 jo to, ne, ne každý to tam chce mít tak jako to je z desky, že jo? protože každý potřebuje slyšet něco trošku víc, já třeba vím, že potřebuji harmonii, nějakou harmonickou, což je pro mě nejdůležitější, klavír, podle toho se mi nejlíp zpívá, Aha. vím, že prostě nebudu zpívat podle basy, že jo, z, jako... ale, ale samozřejmě tam potřebuji… Takže tak, přesně, se basu a, a, takže si to tam namícháš podle toho, jak potřebuješ, to je jedna věc. A druhá věc je, že tam máš, že, tam máš, že ti tam jde zvuky z počítače a tam jsou právě nahrané tyhle ty odpočty, že třeba já vím, že, že, potřebu, že, tady se jede nějaký intro, že, že hraje prostě, že kluci hrajou a já tam můžu pařit, můžu komunikovat s lidmi, co chci vlastně, to je na mě, jak improvizuju, ale vím, že jak má začne odpočet, třeba one, two, one, two, three, four, a, a musím začít zpívat to. Takže vím, že prostě jak má začne one, tak už vím, že musím ukončit to, co říkám, nebo to, co dělám. Uh -huh. Aby to nebylo, aby se nestalo to, že prostě tam něco říkám a vy se tady mě... a najednou začne písnička a já Ná! a, seš, Věcně. tak tohle je to, co asi o čem ty mluvíš, že to, to, jsou, to není, že by to byly pokyny z reže, ale to bylo že nahraný dopředu a máš tam máš tam prostě tyhle ty poznámky a u každý písničky je to různý, prostě někde tam mám třeba pomocný, když zpívám s lidma, tak tam mám i pomocný zpěvy jako že tam přímo hraje ten vokál, který já chci, aby zpívali lidi, uhum. takový ty různý... Tak to mi tam hraje v tom uchu, abych věděl vlastně v jakých místech to je, že? abych to nezapomněl. Protože nikdy se stane, že se do toho dostanou, že třeba tam funguje ta improvizace nějaká, že tam začnu prostě s někým třeba se bavit a teď je to vtipný a nechceš to předušit. Takže pokračuju v tom a chytnu se třeba později. Ale díky tomu, že mi to tam hraje, tak já vím, kde, v jaké části jsem a vím, že se můžu chytit a teď můžu začít zpívat. Že mm -hmm. nemusím prostě od začátku. Mm -hmm. Takže to je asi to samé, co jsem měl ten ta Tyler. No. Jo, tak to máte docela jako vychytaný vlastně ten systém. To, to mě překvapuje. Hele, co se ti na koncertu jako stál takový jako největší nějaká situace, kdy se ti trošku, jak se říká, spotily půlky, jakože že jsi říkal, a je, je to je, to je, to je nebo? Um. No, teď si vybavím první, co, jak jsi to řekl, tak jsem si vybavil, teď jsme hráli ve Šternberku uh, v létě, uh, což bylo, to byl super koncert, ale máme na ten Šternberk takovou vzpomínku tři roky zpátky, kdy tam byl festival, kde, který ještě uh, moderoval jeden známý uh, český hudební kritik, strašně fajn, ale byl to jeho první koncert, kdy se na nás jako měl podívat, tak jsme si říkali, jo, tak to bude fajn, ještě tady on je, teď tam plný areál lidí, že jo, velký festiák. Aha. No a přišli jsme na podium a, a bylo tam prostě něco s, s technikou, prostě něco špatně zapojený, něco to. No a jsme začali hrát po první písničce a nic. Neby, tak tam stojíš a teď jakoby ty, ty čekáš na pokyn, máme… Co se stále, jako brudu, vypoprout? Um, ne, něco tam technik, třeba nevím, vypad kabel nebo byl byl špatný a kabel, prostě zvuk kontakty. Vypad, zvuk vypad, nebo třeba přes, nebo třeba přes, nevím teď, jestli, jestli, to byl vypad celý zvuk, ale nebo jestli přestal třeba jenom zpěv, to se jakýmže může stát. No a nějak to přestalo a teď ty nevíš, co, že jo? Teď jako koukáš, teď lidi začnou, že něco toho, co se mě neslyšíme, tak začneš jako by, nějak to začneš jako vybrat třeba v humor, že jo? Tak jsem začal takhle něco, jako vtípky, vtípky, Čekáš, co? Koukáš takhle periferně, si ti řeknou, a, a, nikdo ti nic neříká, tak nevíš, co, no tak řekneš, dobrý, tak mi jdem teda podia, tak mi přijdeme. Tak jdeš podia, oni to opraví, čekáš pět minut, lidi už jako, ty zpátky, začneš hrát. Třetí písnička a zase, uj, nic, prostě zpěv vypnul, neš, nešel zpěv, šla prostě jen třeba jenom kytara nebo uh, něco, víš. Uh, uh, ale se, uj, no a takhle jsme šli třikrát dolů a třikrát nahoru. A pak jsme ten koncert do, dohráli, ale jako by. Ale ono to byl vlastně bylo vtipné, to je jako, že to je nějaký jako mega průser, že by to bylo fakt, jako, že, že bych z toho doteďka nespal, ale je to, bylo to nepříjemné v tu chvíli. Hlavně nejvíc nepříjemné, že nevíš, co se děje a, a, a nevíš, jestli. Jestli to je, jako, že teď udělám típek a pět minut tady zaimprovizujeme. Uh, taky se tohle už jednou stalo, že prostě jsem řekl Lukášovi, nebo řekli jsme si nějak, jsme se na sebe podívali, kejvili jsme si, on vzal akustiku a šli jsme dopředu a hráli jsme jenom akusticky, bez uh -huh. mikrofonu a oni tam zatím opravili techniku. To se taky stane, si slyší jenom prostě tři první řady, že pak už tě nikdo neuslyší vzadu, ale taky to jde udělat, že jo, ale… Ale je to blbý v tom, že fakt nevíš, co se děje, nevíš, si máš improvizovat, jestli to má smysl, protože kdyby to znamenalo to, že to je opravdu jako problém na půl hodiny, tak nemá smysl tam začít jako řešit s lidma nějaký jako vtípky, je lepší fakt jako vypadnout pryč a ať si to vyřeší, ale to je takový to jediný, že člověk fakt neví, co, se, hmm. co se děje. Že jo? A to je za zase no. krásný na tom liveu, tohle. No je, je že že každý koncert je jiný. Je to jo? tak, no. A potom to je, že, prostě, že, že, že každý, každý koncert má kouzlo, jak ty velký festáky, tak haly, který jsme jeli třeba k druhý desce, k Holomráz, tak jsme jeli, že jo, halový turné, to bylo jako, jako a velký kapacity lidí a, pak třeba jedeš uh, si malý, ne, ne, klubík, ale prostě malý kultura, kde zase ty třeba, nevím, desetina lidí a zase to má svoje kouzlo a zase a tam může stát pejný lidi. Osobně. Nevím, jako... Ne, Velkou halu <hým> nebo malý underground? Takhle, uh, v oboje má svoje, teď mi chybí ty haly, protože prostě to dlouho nebylo, jak to byl covid, že? takže prostě ne nemohly být ty kapacity, teď samozřejmě léto se hrálo a vlastně ty koncerty byly velký, jako my jsme, my byli byly festiáky, kde prostě byly jako tisíce lidí, takže to bylo fajn, ale uh, když dlouho, když dlouho nejsou tyhle ty velké koncerty, tak mi chybí, a když dlouho jsou jenom velké koncerty, tak zase si říkám, že bych chtěl to osobnější, ten kulturák, kde prostě máš fakt plácnu 400-500 lidí a fakt můžeš jako pomalu s každým si podat ruku a, mm. a, můžeš jít do těch lidí. A já prostě na každém koncertě vždycky jdu do lidí a buď si tam prostě někoho vytáhnu a zatancuju si s nějakou tam slečnou, nebo tam někoho nechám zpívat, nebo něco. A mám to rád, že to u těch, u těch větších koncertu tolik nevynikne. Prostě, když ty menší, tak tam je to osobnější a prostě fakt ty lidi jako cítíš, každý z nich je to. Kdyby Ortel vyhrál, odejdeš ze sálu. Přišel prostě Javier, spustil ve španělštině, jsme třeba překládat titulky na titulky.com. To byl ty, jo. Nad tím jste neuvažovali, že byste reprezentovali v Eurovisionu? Samozřejmě byl první telefon od mámy. Já jsem ti to říkal, říkal ale to si nemohla vědět tohle. Nevím, jestli to je možné jako OCD, jestli by se to dalo jako nějak diagnostikovat. To, jsi Te... nemusel propalovat tady. Jako. Pardon. Uh... <laughs>